písní se nehneme daleko od tradičně lidových písní, akorát se přesuneme do ciziny, konkrétně teda do, na sever britských ostrovů, a to konkrétně k jezeru Loch Lomond. Pro ty z vás, kteří nejste úplně asi zdatní v skotské angličtině, tak bych si lehce nastínil, pro vás teda bych nastínil, o čem ta písnička bude. Vypráví příběh dvou mladých Skotů, kteří vyrazili do Anglie bojovat za nezávislost Skotska. Bohužel jeden z nich padnul, ten, co přežil, se vrací zpátky do rodného Skotska. Zpívá tuto písničku o tom, že on se vrací do Skotska, teda po zemi, a ten jeho mrtvý kamarád se vrací do Skotska, do své milované vlasti a za svou milou, takzvaně nebeskou cestu. A zároveň teda v té písni je velice barvitě a krásně popsaná popsané okolí jezera Loch Lomond, což je teda mimo jiné největší skotské jezero, které je svou rozlohou dvakrát větší, než je rozloha městy Sukřemže. Naše úprava teda této písně je od Jonathana Quicka.